Teď to nahrává. Jo. Ale ty máš nohy jak laň. Příprava na večerní koupel. Jarda a jeho kožich. Nemusí, tak jdeme, ne? Nemusí zimě. Tak teď budu bohatý, ty vole. Teď budu bohatý už. To jo. Kluci, ale na Adama se říkalo. Jo. Po půl asi neslyšel. No to jste byli ožralí, že jo, to je jasný. A jakože budete se rozebíhat? No určitě. No tam od stánku. Já jdu asi z toho, ale z jezu. Stánku jedno hodí. Jdi do prdele z jezu. Má voda, tak se. Tady naši diváci. Roztleskávačka 1, roztleskávačka 2, trošku je mázla. Co dělá? Nádherný počasí. Já se musím ještě trošku to. Jaká je voda? Kam jdete vy, žaludi? A jakože skočíte? Ty pičuška nedá. No já myslím, že to si podělali pěkně. Takže mi zastaví srdce, ty. Jo. Tak já tam hodím tak. Počkej, nenapsali jste závěť, že to odkazujete všechno na mě, vole. Ser na to. Henry, já Kdyby myslím, se že... zastavil, taky nám se maturitní věci. Dobře, děkuju. Ale to tak rozjízdá. Ale už to ohřívám, že? Jo, už se to ohřejilo. Ty volá dosáhne k náma. No, ty bys tam, že bys byla zmrzlá, jak jsem tak tam nebyla. Chci vyskočit? A vy pojď ne? Ne, pojďte skákat. Jarcku, dělej, maturita. Dělej. Já ti budu držet za ruku. Jo. Už máš maturitu. Jardo. Tak vytáhne. Neboj. Ty vole, ale to bych toho dával fakt. Studený, jo, říkáš. A než tam to skočím, tak tě zabiju. Ty budeme skákat. No bacha, to bude vystříkne. Ne, vystříkne v životě nemohla. No. Ne. Kluci, říkal jsem vám, že je tady velký šutr. Aby nechytli šok, ty vole. Tak pojďme. Já už jsem tam byl minulý týden. Jo. Žíletky. Dobře mi. Je to malý krůček pro lidstvo, ale velký skok pro člověka. Člověku 50 náhou, ne? Kluci, jdete nějak rychle ven, tyjo. Máte, že nikdo se na to koupe, Já už jsem tam byl, Henry. Jo. Jo. Já bych šla s váma, mamka mi to zakázala. Jak běžte k sobě. A dejte si pusu. Ještě. Dobrý? Tak si to není, to bude horší. A ty říkáš, že to bude horší. Tak co, ještě jeden skok? No, dáme ještě jeden, ne? Cože? Žársku slyšel z toho, to je výzva. No, Ještě jeden. ještě jeden. No, hetrik aspoň. Nunýho. Jo, Nunyho byste mohli. Promali se. Nunyho, promali se. Nemávej, vole, na diváky a skákej. Kdyby se mi neklepaly tak ruce, jak by to bylo dobrý, ale. Ne, to je z něčeho jiného asi. Jo, Ondřej. Já vůbec nevím. Dáš parťáka. No promali se, jo? Tak jo, Ty vole. A nemám ho tam. tak pojďte kolku pytliku. Není. No už můžeš. Můžeš. Je to hodně studený. Ty vole. Je krása. Co to? No, tak to znamená, že jsou tohle. Ještě, že neprší. Tak naši dva maturanti mokrý. To bude rychle, ne? Je to žádný kamera. No. Ty to moc nenamotala, teďka. Já jsem v mínusu, čule. Teď je to jak královna, jo. Tak kluci, jaké z toho máte pocity? Výborný. Paráda. Říkám, jsem v mínusu. Tak si usmějte do kamery, to už vypnou.